Kooperativa si zpracovává měření uhlíkové stopy už od roku 2018. Postupně to měření zkvalitňujeme, zejména co se týká vstupních dat, a samozřejmě používáme to pro stanovení nějaké dlouhodobé dekarbonizační strategie a vlastně pro celkovou strategii udržitelnosti. Pro nás je zásadní mít spolehlivého partnera, který nejenom dobře změří uhlíkovou stopu kooperativy na základě dodaných dat, ale dokáže nám také efektivně poradit s celkovou strategií toho, jak tu uhlíkovou stopu snižovat. A myslím si, že Envitrail tohle to splňuje. Pro kooperativu jsme vypracovali audit uhlíkové stopy celé společnosti čítajících přes 250 objektů, a to převážně poboček společnosti vyskytujících se po celé České republice. Výpočet byl proveden v celém rozsahu GHG protokolu, tedy ve skoupu 1 a 2 a ve všech relevantních kategoriích skoupu 3. Kooperativa již měla spočtenou uhlíkovou stopu za předchozí roky. Rozsah výpočtu, tedy hranice, byly však odlišné, protože jsme pro následující roky vypracovali doporučení na dostatečně kvalitní sběr dat pro všechny kategorie dle GHG protokolu. My jsme si na základě letošního měření uvědomili, že zejména ve skoupu 3 máme velké rezervy z hlediska kvality dodávaných dat a vlastně také z hlediska optimalizace procesů, které ten skoup 3 představují. To je pro nás docela velká výzva pro to, abychom si nastavili efektivněji některé procesy fungování firmy a možná taky trošičku změnili mindset lidí, kteří u nás pracují. Proto je pro nás zásadní snažit se alespoň částečně eliminovat ty dopady, které klimatická změna přináší. Snažíme se to dělat skrz náš core business, to znamená to, co je pro nás přirozené. Řešíme například cirkularitu v oblasti náhradních dílů u motorových vozidel. Řešíme dopady povodní a záplav na obce v souvislosti se změnou naší krajiny. Připravujeme řadu opatření v našem vlastním fungování. Budova, ve které sídlí centrála kooperativy, dostala již před 10 lety certifikát LEED Platinum za ekologickou stavbu, ekologický provoz, a je to trend, ve kterém chceme pokračovat. Ta budova je jenom pro ilustraci chlazená vodou z Vltavy, takže šetříme energii a využíváme vlastně přirozený přírodní zdroj, který máme tady na blízku.